Dobrý den, přátelé, já jsem Filip a tohle je Eda. Čau, Eda. Jsme moderátoři studentského rádia Bomba z Plzně. A taky organizátoři Bomba Festu. Hráli tady Grande Tete, Ocho Rios Y a taky Filip Korita. Jo, The April A Strip Dolls. Strip Dolls, přesně tak. Ahoj, my jsme kapela Grande Tete, jsme z Mariánských Lázní a hrajeme styl ska rock, ale vlastně je to složený z různých stylů podle toho, co se komu zrovna líbí. Co víc dodat? Vydali jsme už v naší kariéře asi vlastně, ne asi, ale vydali jsme 2 alba, plus 1 demíčko, plus 1 single, teď v létě vlastně v srpnu. Natáčeli jsme tady vlastně v plzeňském studiu Ex Avic u Pavla Broma. No tak snad se to dneska vydařilo, snad to bylo fajn a já myslím, že příští rok se tu zase ukážeme. Já myslím, že to bude super. A týden se táhne, ta dívka hledá pomoci žádné, ona neví, nemá kam jít. Už neví, jak dál. Kdo ví, co se vzal? Hledá pomoc, se ztrácí, občas se důvěra nevytváří. A v noci černý stín okopí a bude zítra, kdo ví, pochopí, čo ztrácíme to. Asi si cílete borčí, počívujte, sami se hodí. Ahoj, my jsme kapela Y, jsme z Plzně a vznikli jsme zhruba v roce 2009 a hrajeme vlastní tvorbu. Doufám, že se vám líbilo naše dnešní vystoupení na Bomba Festu a doufám, že se do Plzně zase brzo podíváme. Kajmane, řekni to. Natáčíme. U Milánka Cimfreho. Rádi bychom vás pozvali do Prahy, kde budeme hrát v pátek 19. října.
Takže určitě přijďte, těšíme se na vás. Na vás. Na vás. My jsme Očorios z Plzně. Hrajeme hudbu energickou a náš frontman má poví víc. To si řekl krásně teda. My hrajeme hudbu energickou. A tady Martin se tváří, že úplně chce něco říct. Tady Martin má na jazyku něco. My hrajeme hlavně španělský rytmy, jsme inspirovaný kapelama typu Manu Chao, ale v podstatě hrajeme vlastní tvorbu, která vychází právě z toho Iberského poloostrova. No a přijďte na koncert a poslechněte si originální latino rockovou hudbu tady z Plzně. Chorios. Ty to máš najetý, to je dobrý. Martin se připravoval. Zdravíme Já se bojím, že to byl poslední ročník, ne? Já se nebojím, že to byl poslední ročník. Po dnešní zkušenosti byla to fakt bomba. Spíš jde o to, že já nevím. Ale to tam říkat nebudem. Jo, takhle. Kdo ví, kolikátý ročník, nevím, on to byl ten 7., takže o tom nemůžeme polemizovat, ale kdo ví, jestli budou další. Radio Bomba zdraví Westside Revue.